Pěkný den u vysílání z Příbora. Sledujete LTV. Před minulém týdnu jsme odvysílali magazín se třemi sportovci úzce spojenými s Příborem. Děkujeme za vaše ohlasy. Pokud jste ale přece jen magazín nestihli ve vysílání, pak ho najdete na našich webových stránkách a také na Facebooku LTV Příbor. Podívejte se na tři sympatické muže, Filipa Panáka, Jana Veselého a Jana Šimíčka. V tomto týdnu zveřejníme magazín ze zpěváky. A dnes pro vás máme například Vlčí máky. Hrdinství a odvahu těch, kteří v minulosti bojovali za naši svobodu a demokracii, připomene letos v listopadu sbírka ke dní válečných veteránů. Pořádá ji už po deváté nezisková organizace Postbellum. Na 1400 místech je k dostání 140 000 květů vlčích máků, které si lidé připínají na klopu jako symbol úcty k hrdinům. Květ vlčího máku je do 30. listopadu k zakoupení od 50 korun v turistickém informačním centru. Veřejná sbírka končí 30. listopadu. Navíc od 7. do 11. 11. v uličkách některých měst budou chodit a bude jich více než tisícovka dobrovolníci s kasičkami a logem vlčích máků na tričku. Sbírku je možné podpořit také online prostřednictvím platformy Darujme. V letošním roce si organizátoři slibují výnos až 4 miliony korun, tedy o 1 000 000 korun více než v roce 2022. Výtěžek sbírky poputuje Centru pomoci paměti národa, která se stará o někdejší odboráře. Část výtěžku je určená také na dokumentování příběhu pro paměť národa. Paměť národa zdokumentovala zatím na 800 příběhů válečných veteránů z východní a západní fronty i středního východu, celkem pak více než 10 000 vyprávění pamětníků. Letos již po deváté organizuje sbírku, aby veřejnosti přiblížila hrdiny a jejich příběhy. Bojovníkům za svobodu bude v Příboře věnován i pietní akt 10. 11. Uskuteční se před Příborskou radnicí od 16 hodin. V říjnu technické služby města Příbora řešily problémy s veřejným osvětlením, nesvítila světla hned v několika ulicích, v několika částech města. Veřejné osvětlení, včetně závad, spadá v Příboře pod správu technických služeb. V říjnu měl elektrikář plné ruce práce, nesvítili celé části Příbora. V současné chvíli tady tenhle problém vnímáme ho poměrně intenzivně. Za poslední dobu jsou dvě takové, řekněme, krizová místa. Jedním místem je Prchalov a druhým právě tady ta oblast Fučíkova, Dukalská a ulice Okružní. Prchalov, ten už se nám podařilo vyřešit. Ono největší problém je vždycky najít tu závadu, kde je, co se stane, nebo co se děje a co je příčinou toho, že to veřejné osvětlení nefunguje. Na území Prchalova se nám podařilo nalézt jeden kabel, který zapomněla firma, která instalovala nová svítidla, odstranit, a tam vznikl uhlíkový mustek a skrze to docházelo ke zkratům, které v nepravidelných intervalech absolutně nahodilé bohužel vyhazovaly jistič na tom v rozvaděči veřejného osvětlení, a tam se nám teda tuto závadu podařilo najít. Jenom tak pro zajímavost, my jsme po ní bádali téměř týden, a to včetně večerních, nočních a brzkých ranních hodin. A když už se nám teda podařilo závadu najít, tak odstraněna byla za asi 15 minut. Zůstávala k řešení část takzvaného starého nebo horního sídliště. Kolega elektrikář má vytipované nějaké možnosti, které by to mohly být. Pravděpodobně se jedná o ulici Okružní, kde je ještě staré vedení veřejného osvětlení holými vodiči, a našel tam poškozený izolátor. Ten vyměnil a zatím svítíme. Přestože se svítí, stále ještě není jasné, zda jde opravdu o závadu, která způsobila poruchu. Možná, kdyby občané viděli, případně měli nějakou možnost nějakých informací, že třeba někde něco jiskří, zkratuje, kdyby nám tuto informaci poskytli, nám by to určitě pomohlo. Zároveň jsme domluveni s městskou policií, která provádí v těchto oblastech zvýšený dohled a i případný monitoring nějaké té závady. K 3. 11. svítil celý Příbor.
Poprvé se zástupci Příbora účastnili Mezinárodního festivalu historických měst a sídel v Kalejči, v historické části středomorského tureckého města Antálie, v roce 2019. Letos se Příbor účastnil po páté, z toho jedenkrát v roce 2020 v době covidu festival probíhal online. Letošní festival historických sídel se nesl v duchu z tého výročí vzniku založení Turecké republiky. V roce 2023 starosta města Příbora přijal už po páté pozvání na festival historických sídel do Kalejči v turecké Antálii. Festival se konal 26. až 29. 10. a konal se po 8. Bylo zde 40 zemí a 150 účastníků. A myslím si, že Příbor rozhodně zase zanechal velkou stopu. Prezentovali jsme tento rok, bylo hlavním tématem participace s občany a pomocí nádherného videa jsme prezentovali a byli jsme velmi chváleni a díky tomuto videu dokonce došlo i k několika navázání kontaktů a možných budoucích participací s jinými městy. Prezentace Příbora stejně jako v roce 2021 patřila k těm nejlepším na festivalu a k těm, které skutečně zaujaly. Příbor mezi světovými městy nezapadl. Dokládá to i fakt, že jsem byl pozván na panelovou diskuzi, kde byly 4 nejvýznamnější země, které v tomto festivalu figurují, a tedy byl tam zastoupen i Příbor. O co šlo? Tato panelová diskuze byla věnovaná mezinárodním událostem v historických městech a každé město prezentovalo své zkušenosti. Já jsem zde zmínil zkušenost s mezinárodními dechovými festivaly. Poté jsem nastínil, že zde máme galerii Jane McAdam Freud a že zde dochází k určitým spolupracem umělců z mnoha zemí. A také jsem zmínil, že jsou zde spolupráce s architekty z různých zemí, s panem Robertem Konečným, a je možné, že budeme také spolupracovat s americkým architektem Rafi Sigalem. Vedení města Příbora zastupoval v Turecku starosta, nebyl ale jediným festivalovým účastníkem z Příbora. Měli jsme jedinečnou možnost díky velvyslanectví v Turecku, které zastupuje pan Martin Broš, které nám umožnilo sebou vzít uměleckou hudební skupinu. Vybrali jsme Eva More v zastoupení Evy Moravčíkové a Tomáše Nováčka, kterému se říká Tom Strom, a ti nás reprezentovali v Kalejči Old Town Festivalu. Eva More byl jediný ze zahraničních vystupujících a zanechali dojem. Na jedné z večerních party, kde byli účastníci festivalu, tak Eva More vystoupili v rámci takové večerní show a přidal se k ním i starosta Baden-Baden a zahrál si s nima na bicí, takže to bylo moc pěkné. Festival je pro jeho účastníky inspirací v mnoha směrech a také šancí prohloubení mezinárodních vztahů a případné spolupráce v případě Příbora v oblasti sportu nebo kultury. Nyní uvádíme dokument, který na 8. ročníku festivalu historických sídel v turecké Kalejči zaujal. Po jeho zhlédnutí následoval potlesk, řada pochval, diskuze a nabídky na spolupráci s organizacemi ve městě. Dokument vznikl ve studiu LTV Příbor a děkujeme všem, kteří se na něm podíleli, i těm, kteří nejsou vidět. Hello from the heart of Europe, from Czechia and the historic town of Příbor. It's been nearly 772 years since the foundation of our beautiful town. A place where 167 years ago, a man with incredible healing abilities was born in this very house. His name? Mr. Sigmund Freud, a psychoanalyst who is now known all over the world. However, what many are perhaps unaware of is that Příbor nowadays is a wonderful, vibrant town full of amazing people who are ready, willing and excited about working on behalf of others.
And the leadership of Příbor gladly supports these active citizens by helping them financially or providing them with good advice. There is a cooperation at every level. Thankfully, this is how it is. But Mr. Freud, I bid you goodbye for now, though I promise to get back to you later. Music? Here people dance, and I have to tell you, they dance masterfully. Wait, is that something different I hear now? A bouncing ball and a whistle, maybe? Yes, of course. Football and basketball. Not everybody knows that Jan Veselý, who is now a 213 centimeter tall and also world-renowned basketball player, started his career right here in Příbor. And now, remain silent, please, because not so far behind me are some young fishermen carefully watching the surface of a pond, and they must focus very hard. And now we leave the countryside and come back to the center of our town. But I should let you know that in the town square it's not always this peaceful and quiet. In fact, it's not so long ago that the scouts had their meeting here. And it's not just these scouts. Over 30 organizations for children, youth, and also for grown-ups received contributions from the town's budget for their many and varied activities. In Příbor, we cherish our traditions, so we guard our cultural heritage well, as do our citizens. That's still not all. Some of the Příbor's cultural events were initiated by our citizens themselves, and such events continue to be organized and promoted by them. And now, Mr. Freud, just as I promised, I am back. So, let's run upstairs.
The Museum of the Mind. That is the theme of this exposition by Freud's great-granddaughter, Jane McAdams Freud. Our town did everything to make sure this exposition could be placed here. A great feat of cooperation. Would you like to see more? The interior, the exposition, or Příbor itself? Come and visit us in person. You are warmly invited by the town of Příbor and its fantastic citizens. So hopefully, see you soon. Tomáš Etzler, novinář s bohatými zkušenostmi z různých koutů světa, válečný zpravodaj, bývalý pracovník CNN, švýcarské televize i české televize, první český držitel ceny Emmy za novinářskou práci, tak ten Tomuš byl hostem druhého ročníku festivalu Maglajs. Pořadatelé divadelní spolek Přídlo přednášku Tomáše Etzlera zařadili do sobotního večerního programu. Tomáš Etzler 7.10. zaplnil celý sál kulturního domu. Povoláním novinář procestoval desítky zemí, v mnoha pracoval. Kde mu bylo nejhůř? Nejhůř by bylo 100% v Číně. Tam kvůli prostě to, jak nás sledovali, já jsem tam byl 23krát zatčen, byl jsem tam nesčetněkrát vypovězen z různých provincií, oblastí, z měst, přestože jsem měl pochopitelně povolení ministerstva zahraničních věcí pracovat. Byl jsem vyhoštěn nebo prostě jenom otravován jenom kvůli toho, že jsem dělal svoji práci nezávislého novináře. Takže ten život v tom stresu byl jako strašný. To bylo opravdu nejtěžší, nejobtížnější a nejnepříjemnější místo, ve které jsem kdy žil a pracoval. V Příboře původem Ostravák hovořil právě o svém dobrodružném životě novináře v Číně. Pracoval v této asijské zemi 8 let. Vydržel jsem to, protože jsem věřil v to, co dělám. Mně přesto, že se tam pracovalo velice těžce, mě ta práce jako taková strašně bavila a baví mě v podstatě dodnes. A uvědomoval jsem si tu důležitost té práce, kterou jsem dělal nejenom teda v Číně, ale předtím i v těch válkách, a to prostě doručit informace prostě z té země, jako doručit, jako prostě popsat, dokumentovat tu zemi, život v té zemi, ekonomii v té zemi, hospodářství v té zemi, všechno. Takže jako ta dedikace té práci a ta láska k té práci, proto jsem tak vydržel se mě tak dlouho. A země, kde mu bylo a je opravdu dobře? Víte co, já jsem procestoval celý svět. Musím říct, že Česká republika je opravdu nádherná země. Nám kromě velehor a moře jako nechybí vůbec nic, my tady máme úplně všechno. Čili Česká republika 100% patří mezi má nejoblíbenější místa na světě. A druhé místo pravděpodobně Denver, hlavní město státu Colorado ve Spojených státech. Já jsem tam strávil 7 let svého života a byly to strašně příjemné roky. Jako miluju hory, je to prostě kousek od hor. Čili Česká republika a Colorado. Tomáš Etzler na Maglajzu zaujal. Asi budu mít stejný pocit, jako budou mít všichni, že to bylo krátké, byť to byly 2 hodiny. Všichni diváci ani nehlesli, my jsme dokonce slyšeli klimatizaci z vedlejší budovy, jaké to bylo ticho, jak jsme hltali každé slovo pana Enstlera, a určitě by všichni vzali za vděk, kdyby byla ještě další hodina a mohli jsme se zeptat na různé věci, ať už z té Číny, ať už z Afganistánu, i z dalších věcí, protože nejen špatné věci, pan Enstler se potkal i s basketbalovými hvězdama, potkal se s operními hvězdama, jak v Berlíně, tak i v té Číně, takže určitě vidíte tu frontu na podpisy, takže jsme moc rádi, že pan Estel přijal naše pozvání a doufáme, že se tady objeví zase s další knihou. V této chvíli má novinář rozepsán druhý díl své zatím poslední knihy Novinářem v Číně. Když řekneme příborský Maglajs, máme na mysli festival všech možných chutí, vůní, zážitků a dojmů. A když řekneme Maglajs 2023, pak je to i divadlo. Pořadatelé příborský spolek Přídlo pozvali na druhý ročník festivalu do kulturního domu služebníky Lorda Alfreda, improvizační show Alexandra Stankova a Romana Blumajera. Oba se improvizaci věnovali ještě před studiem divadelní fakulty JAMU v Brně. Po studiích se k improvizaci vrátili. Po škole jsme jeli hnedka na první kšeft a tam jsme přijeli s fixním tvarem. To bylo jasně daný představení, taková pantomima to bylo do Zlína. A tam za náma přišel produkční a říká, hele, ale to je krátký.
musíte něco přidat. My jsme řekli, no, to má prostě 25 minut, s tím jste to koupili a my nemáme, co bychom přidali. Ne, musíte něco přidat, jinak vám nezaplatíme. Tak jsme si vzpomněli na právě na naše improvizační začátky a řekli jsme, no tak my zahrajeme, co budou chtít lidi. Tak jsme předstoupili před lidi a řekli jsme, hele, tady je jukebox, my, abychom si zasloužili honorář, tak musíme ještě 20 minut přidat, takže my vám zahrajeme, co budete chtít. Jo. A lidi říkali a my hráli. A, ta vlastně... a jedno z prvních témat, to si pamatuju, bylo, myslím, trolejbus. Jo? Takže jsme zahráli trolejbus, lidi se smáli a takhle jsme se vrátili k improvizaci a od té doby... A prasklý topení, to si pamatuju. A prasklý topení taky bylo. A že jde skutečně o improvizaci, bylo jasné i během představení v Příboře 7. října. Herci reagovali na přání diváků, témata byla rozdílná a všechna zahraná. Je to improvizace, tak... Je to zkušeností, tréninkem a asi nějakýma příběhama, co jsme nasáli. Je to o fantazii taky, umět si představit tu situaci úplně i z jiného pohledu, že vlastně stůl může mít svoji vlastní mysl a stůl se může bavit s židlí, že to je jako svět fantazie, svět hry, svět nekonečna a ty pravidla, že čím víc improvizujeme, hrajem, tak se dostaneme do nějakého proudu hry, do nějakého toku, kdy ty myšlenky si nehodnotí, není tam žádný cenzor. Jsem říkal, že to je blbý ten. Že to budu dělat, ale že nějak jsme v toku hry a najednou to přichází samo a děje se to. A dělo se to i v Příboře. Doktor Freud a jeho limit. Ale dá se improvizace naskoušet? My jsme vlastně nikdy netrénovali, my jsme trénovali hrou, představením. Každý představení je pro nás zkouška a každá zkouška je pro nás představení, takže všechno je výzva. A je to, jak říkal Alexandr, vlastně o uvolnění hlavy a o tom nedělat si cenzora, takového policajta, že všechno, co řeknu, je dobře. A v tom případě můžeme navazovat dál a rozvíjet. A když mám partnera, tak je jedno pravidlo, to je pravda, že ne je stop a ano rozvíjí cestu. Takže když já přijmu Alexandrovu nabídku a začnu ji rozvíjet, tak se vždycky dostaneme dál, než když mu řeknu ne. A tím to končí. Ale je pravda, že třeba na JAMu jsme se učili zase techniku v rámci jako pohledu, zastavení a to k tomu dohromady, k tomu, s tím řemeslem technickým, tím hraním plus s tou zkušeností z těch improvizačních představení jsme se tak jako modulem, tvarujem a hrajem dál. Po hodině vystoupení služebníku Lorda Alfreda byla další část Maglajzu 2023 za námi. Následovala hudba a tanec a tím i závěr druhého ročníku festivalu. Fotbalový klub Primus Příbor má několik družstev. Muži hrají okresní Přebor s cílem postoupit do kraje. Vloni k postupu měli jen malý krůček. V této sezóně jdou za svým cílem, zatím odhodlaně. Družstvo mužů FK Primus Příbor má v této sezóně nového trenéra Martina Procházku z Ostravy. S týmem jsem od dubna letošního roku, kdy mě vlastně oslovilo vedení FK Primus Příbor, zda bych měl zájem jít vlastně trénovat okresní soutěž. A já tím, že jsem celý život fotbal hrál a ten fotbal miluju a je to pro mě kolektivní hra. A za tu nabídku jsem jim poděkoval a řekl jsem jim, že bych rád viděl vůbec, jaké zázemí a poznal i krátce třeba ten tým. Já jsem se podívat na venkovní zápas do Pustějova, ten tým se měli byl, má perspektivu, jsou to všechno mladí kluci, až na pár starších výjimek s promenutím, ale jinak ten věkový průměr je 25 let. A když jsem viděl to zázemí, vize vůbec toho klubu a i vlastně jak pracuji s mládeží, tak to je věc, která mě strašně nadchla a vidím v tom obrovské pozitivum i práce vlastně má vůči klubu, vůči mužům, ale i jako trenér mužů se snažím vypomáhat místním vlastně trenérům nejenom přípravek, ale i žáků a dorostu. 21. října příboršti nastoupili ke svému 11. zápasu v sezóně 2023-2024. Utkali se s Kateřinicemi na své domácí půdě za přítomnosti asi 350 diváků.
Domácí ve vínovo-bílých dresech šli do rychlého vedení góly v 9. minutě Jakuba Panáka a 13. minutě Martina Filipa. Za stavu 2-0 přišla chvilková nepozornost, ztráta koncentrace a soupeř po chybách Příbora vyrovnal brankami Bitaly a obsadného na 2-2. Přišel druhý poločas a s ním šance a střela do sítě soupeře. V 50. minutě tak Martin Filip změnil skór na 3-2 pro domácí. Tento výsledek muži FK Primus Příbor udrželi dokonce o 5 minut nastavovaného zápasu. Derby, Kateřinice a před zápasem tabulkově to byl první s druhým. O tom jsme věděli a na super jsme se i připravovali přes týden. Nejenom po té taktické stránce, ale aby to vítězství, za které jsem strašně rád, i když to byl zápas dvou rozdílných poločasů. V tom poločase jsem kladl důraz hlavně, nebo upozornil jsem kluky, že pokud takhle budou chtít hrát, tak nemůžeme se rvat do postup. V druhém poločase byli Příboráci bojovnější, více běhali, stříleli, hráli i důrazněji. Jako jsem rád, jako že jsme vyhráli 3-2 a nevím, co bych tomu víc dodal. Hráči s Kateřinicemi nastoupili v počtu 11+6 náhradníků a po dalších zápasech, včetně porážky v Suchdole, tabulku, kde získali jeden bod, stále vedou. Dva body za nimi, druhá je Studénka a třetí Kateřinice. Halloween, název vznikl zkrácením anglického All Hallows Evening, tedy předvečer všech svatých. To znamená, že se slaví 31. října a každý rok je to příležitost, jak společně v předvečer svátku všech svatých společně například něco vytvořit. Tento obrázek se nám naskytl v Lidické ulici u domu číslo 811. Krásná dýňová paráda s rukopisem dospělých, ale i dětí. Halloween je dnem nejenom tvoření, ale i zážitků. A zážitků plná byla v týdnu s Halloweenem i základní škola Jičínská v Příboře. Žáci v hodinách angličtiny procházeli zábavnými stanovišti ve dvoře školy a na 31. října školní parlament s pomocí učitelů připravil pro první stupeň zábavné úkoly do tělocvičny. Týžden 31. října přišla celá škola v kostýmech až na výjimky mezi zejména staršími žáky. Fantazii se meze nekladly. Veselý průvod cirka 350 žáků ze školy na náměstí a zpět ke škole byl završením týdne s Halloweenem. A to je od nás vše. Na viděnou příští týden u LTV Příbor.